Za mnou už se akreditují první týmy a celkem se nám zde představí 60 týmů v 5 kategoriích. Prišiel som s týmom Tatran Litovel. Zatiaľ sme vyhrali prvý zápas, ale je to dobré. Páči sa mi to. My jsme vám sem přivezli rychlostřelby a ukázku našeho sportovního oblečení. Tak jsme si pro vás připravili masážní válce, které si můžete každý přijít, vyzkoušet. Open Air Cup Dobruška.